Dobré větrné odpoledne, vážení přátelé. Je pondělí a tak tady máme jako každé pondělí pořad nad dopisy posluchačů s interakcí. Samozřejmě telefon do studia Beta s číslem 731 720 756 je zapnutý. A není jeden týden, abych se nemusel vyjadřovat k hoaxům, fejkům, které zveřejňuje Aeronet. V současné době zveřejnil bombastický článek o tom, že Ivan David, volební lídr z SPD do Europarlamentu, odchází z vedoucího místa kandidátky. Pan VK využívá různých nesmyslných debat na Facebooku, diskuzí, výmyslů a manipuluje s veřejným míněním tak, aby co nejvíce poškodil jedinou národní stranu v parlamentu, SPD. Není to nic nového. Dělal to už před dvěmi volbami. Bylo to v podstatě tehdy těsně před volbama. Pak to dělá před komunálními volbami. Teď to dělá nejdřív před parlamentními, před komunálními, teď to dělá před eurovolbami. A proč? Je všeobecně známo, že v Evropské komisi panuje nervozita. Dokonce nervózní je i pan Sereš se svými miliardami dolarů. Protože se obává, že Evropská unie se blíží k rozpadu podobně, jako se blížil Sovětský svaz. Pan Sereš to myslel ironicky, ale pro tentokrát měl pravdu, to se nemýlil, protože skutečně v Evropě sílí snahy změnit tento moloch, který si osobuje diktáty s členským státům. A právě Aeronet.cz musí vší silou, kterou je schopen, bojovat za to, aby se tam aspoň z České republiky jediní pronárodně cítící zástupci strany SPD nebo hnutí SPD nedostali. Já vám přečtu maila, který mi poslal jeden z našich posluchačů. Byl opravdu velmi, velmi roztrpčen anebo byl zaražen, zaskočen. A jak vidím, tak protože se jedná opět o velmi důležitý pořad, tak nám to tady na chvilku na části spadlo, ale už se to obnovilo. Takže dneska půl čtvrté přišel tento mail. Dobrý den, pane Kapale. Objevilo se na sítích i Aeronetu, že Ivan David odchází z SPD a velmi sprostě se o nich vyjádřil. Někdy jsem našel, že údajně SPD kryl volební podvod při prezidentských volbách, kde byl odposlech. Paní, co odešla z SPD a měla tam nějakou funkci a zakazovala na příkaz vedení záležitost zveřejnit. Byl to volební obvod kdesi na Plzeňsku. Je to na YouTube, Michal a Petr, 8. díl, odposlech tam je. Kdo ví, jak to bylo, ale myslím, že je to závěrečná část likvidace SPD a velká zpravodajská hra BIS, která je dokonale koordinovaná týmem pana VK. Dokonce jsou asi na to napojení i bývalí vyšetřovatelé, kteří jinak odhalují pravdy. O to to bude důvěryhodněji a účinnější. Věděl jsem, že tento příslušník BIS je mimořádně schopný a dělá svou práci na jedničku. Tomuhle už uvěří 90% voličů SPD a to je moc zlé, když na to skočil i pan David. Jsem si naprosto jistý, že SPD ve volbách definitivně propadne tak ne 1,5% a otevře se cesta vlastizrádným pirátům, což byl cíl od začátku. Pán Bůh s námi. Přeji vše dobré Svobodnému rádiu a perbené nervy. S pozdravem, Mirek z Kralup. Tak,
Já, než začnu hovořit, tak přečtu tady oficiální vyjádření Tomia Okamury. Ten, kdo zná pana doktora Ivana Davida, tak se musel tomu, co tam vyzvracel VK, smát. Protože ten, kdo ho opravdu zná, tak ví, že Ivan David je velmi kultivovaný intelektuál, jemný, který nepoužívá, a já jsem ho viděl rozčileného i v kuloárech, a nikdy, opakuji, nikdy nepoužívá vulgárních slov. To znamená, že tady je jasně vidět, že mu to tam pan VK vložil do úst, aby poškodil SPD. A řeknu osobní zkušenost. Před někam 3 nebo 4 lety, když jsem tady dělal pořady s panem VK, a musím říct, že mě to dnes velmi a velmi mrzí, že jsem to neprohlédl dřív, co je zač, i když jsem dával vždycky na konci toho jeho monologu věci na pravou míru, tak mne kontaktoval novinář Kundra, se kterým jsem se odmítl bavit. A on mi vložil do úst taky sprostá slova. A taky je vůbec nepoužívám. Takhle se dělají hoaxy. Takhle se pomlouvají lidi. Přesně toto dělá pan VK. A teďka, vážení, toto je oficiální vyjádření. Já jsem mluvil s Tomiem. Není to pravda, je to opravdu hoax. Fake news. A tady, prosím, toto je oficiální vyjádření Tomia Okamury a SPD. Aeronet slouží nadnárodním globalistickým elitám, vážení. Jedná se o typickou operaci pod falešnou vlajkou, kdy Aeronet předstírá, že je vlastenecký a tím si získává důvěru vlastenců. A pak, těsně před volbami, lže a útočí na vlastenecké hnutí SPD nepravdivými zprávami, aby oslabil výsledek nejsilnější vlastenecké strany ve volbách. Tito manipulátoři například začali šířit fámu, že lídr SPD pro volby do Evropského parlamentu, doktor Ivan David, odstupuje z kandidátky. Je to samozřejmě lež. Takovou radost Aeronetu opravdu neuděláme. A šíří i další smyšlené výroky ohledně SPD. Server Aeronet se dlouhodobě tváří jako vlastenecké a alternativní médium. Avšak vždy, když o něco doopravdy jde, tedy hlavně o volby, tak se snaží rozkládat vlastenecké hnutí a lživě podpásově útočí na SPD. Stejně je tomu i nyní před klíčovými volbami do Evropského parlamentu. Skutečnou úlohou Aeronetu je tedy rozkládat vlastenecké hnutí. Jeho anonymita není obranou proti cenzuře, to lže. Je to nástroj toho, že se slušný člověk nemůže bránit proti jeho falešným nařčením občanskoprávní žalobou a případné trestní oznámení činí jeho anonymita bezpředmětným, neboť nelze vypátrat, kdo tento web provozuje. Každý si může odpovědět sám, komu slouží anonymita Aeronetu a komu slouží fakt, že se snaží rozkládat vlastenecké hnutí s myšlenými informacemi. Činnost Aeronetu slouží nadnárodním globalistickým elitám, budujícím sluníčkářský, neomarxistický, multikulturní, nový světový řád. Jedná se o typickou operaci pod falešnou vlajkou, kdy Aeronet předstírá, že je vlastenecký a tím si získává důvěru vlastenců a pak útočí na vlastenecké hnutí SPD. Vlastenci by neměli jeho provokacím proto věřit. Odkaz na Facebook, kde to Tomio Okamura zveřejnil. Já ještě řeknu jednu věc, prosím vás pěkně. Ono je to velice těžké, když by se dalo trestní oznámení na Aeronet jako na neznámého pachatele, tak by BIS a jiné bezpečnostní služby věděli během velice krátké chvíle, o koho se jedná. Ale oni to neudělají. No, protože by odhalili sami sebe. Jasně to přece řekl
odborník na, a bývalý policista Jan Skalický, protože jestliže je Aeronet opakovaně označován jako proruský, konspirativní a nebezpečný, tak by, a že je neznámý, kdo je VK, tak by služba BIS, pokud by chtěla a směla, zjistila podle pana Skalického během 2 minut, kdo to je. Jenomže ono se to nesmí zjistit, protože plní program Vulterin. A teď všichni, a říkejte to všem svým známým pokybovačům, podívejte se na tu náhodu. Před parlamentními volbami oznámil pan VK bombu a 3 dny před volbami lhal, vrdlo lhal, že SPD na základě sluníčkářského, nějakého výtačského takzvaného analytika vyhodilo vlastence a skvělého člověka. Opak byl pravdou. Byl to zase jenom manipulovaný a lživý fakt. Já ho zopakuji. Bylo to úplně jinak. Nejprve mělo SPD v Libereckém kraji pochybnosti o panu Kopalovi. Jednali o něm a zjistilo se, že on je přihlášeným čekatelem SPD, ani ne členem, ale čekatelem. A náhle se zjistilo při prověřování, že před těmi parlamentními volbami je na 16. místě kandidátky paní Jany Wolfové. Umíte si představit, že by se jí někdo hlásil do strany, jedné strany nebo hnutí, a byl na kandidátce jiné strany? Není to podivné? A tak ho, prosím, v neděli, tehdy to bylo v neděli, se svolala schůze a tento člověk byl vyloučen. V pondělí okamžitě volala nějaká redaktorka, já jsem znal jméno, mám to někde v mailu nebo ve SMS-e, z Mladé fronty Dnes a chtěla to vědět. Já jsem tady četl ve Svobodném rádiu i odpověď tehdejšího tajemníka Staníka o tom, že byl vyloučen řádně, protože nesplňoval stanovy. Ve stanovách se uvádí, že čekatelé a členové nesmějí kandidovat bez povolení za jinou stranu. To je ve všech stranách. Můžete si představit, že by teď najednou člověk třeba z Pirátu byl na kandidátce třeba komunistů. To nelze v žádné straně. Taky to takhle vysvětlili. To bylo v neděli. Hned v neděli volali. V pondělí vyšel článek na Mladé frontě. V úterý napsal ten článek ten takzvaný analytik, já nevím, jestli se jmenoval Cemper, nebo jak se jmenoval, nevím. Nebo jiný, nevím, teď už je to dlouho, jsou to 3 roky. A teprve v úterý vyšel článek na Aeronetu, když v pátek a v sobotu byly volby, že vyhazují vlastence a já nevím, co ještě, že jsou špatní. Dehonestující článek vyšel v úterý. A psali tam, pan VK tam psal, že SPD se chová tak, jak chce sluníčkářský analytici a sluníčkářský média. Bylo to opačně. Nejdříve byl vyloučen, pak to se sem ptali, jak se to dozvěděli, asi jim pan Kopal hned volal, to nevím, ale hned tam volali. A teprve potom to pan VK otočil, že nejdřív to napsal ten analytik sluníčkářský, který tam dělá někde u Jandy, že ho vyhodili a na základě, nebo že ho vyhazují a na základě toho oni opravdu vyhodili. No, fake a lež. Já jsem to hned ve středu na to uvedl na pravou míru, kde jsem jasně říkal tu časovou souslednost. Že to bylo přesně opačně, než psal pan VK, manipulativně, a bylo to podle stanov. A já se znova ptám vás všech, znáte nějakou stranu, která by si toto nechala u sebe? A to ještě nebyl členem, byl jenom čekatelem. Další hoax a další útok byly před komunálními volbami. A bylo to něco obdobného. A teď nejdřív napsal článek, a bude se to stupňovat,
o tom, že se zmanipulovaly a zakázaly prezidentské volby někde v Brně, v Plzni. A dává jako důkaz jakýsi anonymní odposlech. Za prvé, tyto odposlechy těchto dvou lidí, kterých nikdo nic neví, tak vysílal Svobodný vysílač. A Jirásek za to teď čelí trestnímu oznámení, protože ty odposlechy byly vytaženy z policejních složek a to se jaksi asi nesmí. A byly to zase manipulativní, nějaké hlasy tam hovořily. Ale další věc, důležitý fakt, kdy byly prezidentské volby? Kdy byly? V loni v lednu. A proč to vytahuje VK na Aeronetu teď? No protože jsou velmi důležité volby do Evropské unie. A tak se každá špína hodí. Totéž. Akce Vulterin. Pan, teď o tom, co se stalo dneska, tak jsem hovořil. A teď ještě k tomu se vrátím k panu Volnému, poslanci Volnému. Pan Jaromír Soukup oznámil vznik své politické strany List Jaromíra Soukupa. V zápětí oznámil veřejně, že vzhledem ke krátkosti termínu není schopen registrovat tuto stranu před evropskými volbami a proto se jich nemůže zúčastnit. Pan Volný měl během týdne založený hnutí Jednotní volba pro, nebo Alternativa pro patrioty. Co z toho vyplývá? A měl 1087 podpisů. Co z toho vyplývá? Tuto platform nebo toto hnutí musel připravovat mnohem a mnohem dříve. Udělal to zase velice šikovně. Nejdřív se zviditelnil, protože ho nikdo neznal, média nezajímal. A tak řekl ve sněmovně, že Havel běme a bylo čoromoro a už se o tom všude psalo. Já jsem ho panu Volnýmu ho podpořil na Facebooku, protože i já se domnívám a jsem přesvědčen, že Havel byl vlastní zrádce. Nic proti tomu. Je to pravda. Ale bylo mu jasné, že jakmile to řekne ve sněmovně, takže se sluníčkáři a havloidi a havlérka může bude moc zbláznit a on bude najednou zviditelněný. A potom dostali vedení SPD dopis, že chce být minimálně na dvojkou na evropské kandidátce. Nebyl. Takže se začala zase špína. Byl dopis, já ten dopis četl, kde se uvažuje o tom, že chtějí, aby se 60% financí, které dostalo SPD za volby, přerozdělilo na kraje podle úspěšnosti. Tím, že Moravskoslezský kraj byl nejúspěšnější, on si to dával za svoji vlastní zásluhu, takže by mělo dostat nejvíc milionů. Ten dopis přišel v únoru a to už věděl, že bude pryč. To už pracovali na tom novým hnutí. To už musel být ve spojení s paní Samkovou, protože je na její kandidáce do evropských voleb na 8. místě. Pak se divil, když se zrušilo Moravskoslezské místní uskupení. Ostatně o tom si budu povídat v pátek, vážení přátelé, s koordinátorkou, která to tam dává do pořádku, paní Vladimírou Dluhošovou a jejím manželem, kteří od pana Volného teď jsou napadáni tam v místním tisku, urážení, dehonestováni. A vyhrožuje se tam lidem, kteří tam čekali 2 roky a nebyli přijmutí, protože nesplňovali speciální kritéria v rozporu se stanovami SPD, ale hlavně zřejmě neslíbili panu Volnému věrnost až za hrob, ať se stane, co se stane. Tak se tam nedostali. Teď se tam hlásí ti lidé znova. Budeme se o tom bavit a budete vidět. To jsou lidé, kteří tam byli v tom, kteří to mohou odpřisáhnout, protože tam byli. Proč asi tedy pan Volný psal, až zanikne
jak se rozdělí finance, až SPD zanikne. Umíte si představit, že si založíte stranu, pracujete na té straně, vrazíte do toho vlastní peníze, protože jak Radim Fiala, tak Tomio Okamura si vzali na volební kampaň každý 9 milionů korun na vlastní majetek. A teď to splácí z vlastních prostředků. Z SPD na splácení těchto dvou úvěrů, Radima Fialy a Tomia Okamury, SPD z toho nedostávají ani halíř. Platí si to ze svýho. Chtěl bych vidět pana Volného, jestli si byl ochoten vzít 9 milionů na majetek, pokud by ho měl takový. Takže toto byl další předvolební útok, pečlivě naplánovaný. No a teď to přišlo tady s tím. A znova říkám, kdo zná, já vím, že vás tolik není, kteří by osobně znali Ivana Davida, ale tak ta slova, která tam uváděl ten VK, teď to je výsměch. Ivan David by taková slova nikdy neříkal. Nehledě na to, že není pravda, že by odešel a že vojí vystoupí z kandidátky, to byla vyložená lež. A jak vidíte, náš posluchač i z Kralup a volič SPD, tak je z toho celý vyděšený. Proto je potřeba, prosím, říkat to, co tady uvad Tomio Okamura. Aeronet je nástrojem nového světového řádu, tváří se jako alternativa a této republice škodí. A jestliže tady Biska sama uvádí, že je pro ruský web, tak to je taky falešná vlajka. Protože vzpomeňte si, když měl Vladimír Putin přednášku před studenty středních škol, hovořil o umělé inteligenci, která teda které lidstvo spěje, což je fakt. Ale on, VK, prohlásil, že Vladimír Putin se řadí ke globalistům, k novému světovému řádu, že chce ovládnout a že drží s nima. A přitom pravda byla úplně jiná. Když si to člověk, já jsem ho na to upozornil hned v tom pořadu, protože jsem to video viděl taky. A Putin tam říkal úplně něco jiného. S tím rozdílem, že zatímco ostatní státy, říkal Vladimír Putin, si umělou inteligenci tutlají a chtěli využívat především ve vojenství, tak Ruská federace s ní přijde na svět. Normálně ji oznámí a dá ji k používáním světu. To říkal těm studentům. A ne to, co z toho udělal pan VK. On stejně, jako tehdy si to překroutil podle sebe, tak i teď překroutil a domyslel si slova, která a nesmysle, které mají, nebo která ta slova mají poškodit SPD. A další věc, byl to Aeronet, kdo psal, že útok v Christchurch byl false flag a hoax a že to není pravda a že tam žádný mrtví nebyli. Já jsem viděl záběry z pohřbu 50 obětí. Druhá otázka je, že novozelandská premiérka je muslimka, že si vzala džihad hijab na sebe a mluvila pro muslimy, to už je jedno, ale udělal to, že se to pravděpodobně nestalo. A tam se říkali jména na tom videu potom z toho pohřbu. Takhle manipuluje Aeronet lidi. A všichni, kdo mu věří, prosím vás, tak si uvědomte a říkejte to všem známým, že si mají uvědomit, že nalítávají na přesně plánovitě vytvořený server, který má šířit mezi českým lidem nedůvěru vůči alternativě, nedůvěru vůči především vůči SPD, protože ta jim leží nejvíc v žaludku a neváhají vytáhnout veškerou špínu na to. Veškerou špínu. A já se stydím sám za sebe,
že takovou dobu jsem dával tomuto člověku prostor. Já jsem se snažil ho vždycky na závěr to, co říkal, uvíct na pravou míru, ale měl jsem ho odsud vypráskat z rádia hned ze začátku. Moje chyba. Ale prosím vás, nestrácejte naději, protože toto se bude ještě opakovat. Do těch voleb máme 2 měsíce, že jsou až koncem května. Umíte si představit, kolik toho ještě vyzvrací VKáčko? A kolik toho vytáhne? Jako teď vytahuje nějaký nesmyslný zákaz falšování voleb a takovéhle věci? Že tam měl nějaký drahošovec školních klíčů a mohl tam manipulovat? Prosím vás, to je nemožné a je to lež. Každý z vás, kdo byl někdy v okreskově volební komisi, tak ví, že se ty urny zapečetí přes noc tak, aby se do nich nikdo nedostal, aniž by pečeť porušil. To vám řekne každý. Moje žena tam byla několikrát u těch voleb. A on tam říká, že se tam v noci mohl dostat, že má klíče a manipulovat a že to vedení SPD zakázalo to ohlásit, protože to byl nesmysl. Protože to, co tam si někdo vymyslel, tak byl nesmysl. Víte, kolik bylo na prezidentské volby stížností na nejvyšší správní soud a dokonce i na ústavní soud? Přes 250. A jak dopadly všechny tyto stížnosti? 0. A on to teď vytáhne, že oni chtěli manipulovat volby. Oni, kteří podporovali prezidenta Zemana. SPD podporovalo prezidenta Zemana. A to mi je jeho osobním přítelem. Jsou to nesmysly, které používá účelově opravdu, aby znedůvěryhodnil SPD, aby ho poškodil a aby co nejvíc hlasů dostali sluníčkáři, aby se tam znova dostali takové zrůdy, jako je Šojdrová, jako je Telička, jako je Štětina, jako jsou další a další. A další věc, uvědomte si ještě jednu věc, co propaguje. Mnozí z vás jste se jistě setkali s názvem přírodní drogy, z jihoamerické drogy ayahuasca. Já jsem tady o ní mluvil v pořadu o těch všelijakých hnutích, které jsou produktem nového světového řádu. A podle psychiatrů a lékařů ayahuasca změní, používáním dalším změní člověka tak, že se z něj stane poslušná ovce. A pan VK to propaguje. On tvrdí, a teď poslouchejte tu ten nesmysl, že v současné době ve střízlivém stavu my, kteří nikdy nedrogovali, žijeme v Matrixu, v virtuálním světě. A teprve, když si ayahuasku vememe, tak vidíme tu realitu. Po ayahuasce vidíme realitu, ale bez ní vidíme virtuální svět. Chápete ten nesmysl? A lidi mu to žerou. Když se zeptáte jakéhokoliv lékaře, který se zabývá drogovou problematikou, tak vám řekne, co to je za svinstvo. Stejně jako lysohlávky. A v tom pořadu, když jsem měl ten pořad, tak mi tam volala paní, jejíž maminka se nechala zblbnout a jela do té Jižní Ameriky, zaplatila si cestu za celoživotních úspor, tam tuhletu ayahuasku používala a nakonec skončila sebevraždou. A máme další případ. Neštěstí od mladé holky, která to taky používala a potom si nevšimla, že jede vlak a ten vlak ji zabil. Není to tak dávno. Takže toto hlásá Aeroneta pan VK. A vy všichni rozumní lidé mu věříte. Já vím, že posluchači Svobodného rádia mu nevěří, ale je potřeba to říkat i těm známým, kteří
ten Aeronet čtou a poslouchají, že to je manipulace, že to je v podstatě nástroj nového světového řádu, proti kterému bojujeme, ale oni, ty většina normálních lidí taky, protože nikdo z nás nechce, aby tady vládly neziskové organizace nad zákonem, beztrestně a mohli si kdykoliv ke každému vlíst jak gestapo za války a ukrást dětí, na který by si rodinám, které by si vzpomněli, Istanbulská smlouva, a krade témata. Například, úplně první v celé České republice o kauze Litia jsem mluvil já na Svobodném rádiu 3. února 2000, myslím 16 nebo 17, nevím, úplně první, nikdo nevěděl, o co se jedná. Já dokonce jsem se ptal poslanců, zdali vědí o tom, co se tady chystá, nevěděli. A zase, já jsem tady měl pořad o litiu a čertem tady máš Kropáč, za týden ani snad ne, vyšel článek na Aeronetu o litiu a používali se tam tyto údaje, které já jsem získal. Krade. To samé poslouchal pořad s panem Volným, který si tady, já ho schválně nechal, vykecával rozumy a použil to pro sebe. Prosím vás, Aeronet je přesně to, jak to pojmenoval Tomio Okamura. Je to nástroj BIS, je to nástroj nového světového řádu a globalistů. A čím víc lidí ho bude poslouchat, tím a čím víc lidí mu hlavně bude věřit, tím lepší práci tento člověk odvede. A tím víc to nakonec my všichni odneseme. Jestliže při parlamentních volbách pokleslo SPD, odhaduje se, že díky tomu Aeronetu pokleslo to, já nevím, necelé procento, díky Aeronetu pokleslo i komunální volby, tak teď lze předpokládat, že tato soustředěný útok na vymyšlené věci, lži vyložené, lži konspirace s jedním cílem uškodit SPD před parlamentními volbami. Jenom aby se tam, nedej bože, nedostal jeden, dva zástupci SPD a spojili se s těmi evropskými zástupci těchto národnostních stran a nedej bože, aby se snažili tu Evropskou komisi trošičku umravnit a trošičku reorganizovat, abychom nebyli jenom poslušnými otroky nějakých eurokomisařů. Toto je potřeba, prosím vás, neustále říkat všem, především těm, kdo poslouchají tohoto manipulátora, který nemá ani tu odvahu, aby vystoupil pod svým pravým jménem. No on ani nemůže. I kdyby totiž vystoupil pod nějakým pseudonymem dohledatelným, tak by se k němu potom třeba nějaký novináři mohli dopracovat a zjistilo by se, kdo je platí, kdo ho platí. On má ke své práci celý tým. Že je v Německu, je tady. Německy neumí, protože žádný člověk, který by žil půl roku v Německu, by neřekl Evo. Němci říkají Euro. Ale takových věcí je víc. Takže asi tak. A teď vemu vaše SMSky. Dobrý den, pane Kapale. V pátek vytáhl VK do boje nejen proti SPD, ale i proti další euroskeptické straně komunistům. Je to na zvracení, ale na druhé straně je i přes svou inteligenci tak průhledný, že se bavím a musím se smát. Beru ho už jako komika a vůbec je to takový vědecko-fantastický Goebbelsek. Nechme pejsky štěkat a pokračujme s SPD karavanou dál. Zdravím všechny, Denisa. Paní Deniso, máte pravdu. Už to tady zaznělo, říkal to Tomio, že psi štěkají, karavana táhne dál, je to arabské přísloví, ale je pravdivé. A všichni by měli brát tohodle toho člověka jako komika. Opravdu jako komika. On tam měl nějaký vědecký pořad
o tom mobilně nebo o tom systému 5G, napsal mi nějaký odborník, náš posluchač odborník, který říkal, že to byla taková slátanina, že se tomu musel smát a lidi mu zase věřili. A přitom tam psal ten odborník, že se to dá dohledat na internetu, jak to vlastně je. Takže je to manipulace a nic jiného. Paní Jirejso, děkujem. Další SMS-ka. Jen co ji najdu. Dobrý den, Vladimíre. Já vám moc a moc děkuji za to, že pořád musíte nám lidem všem vysvětlovat, abychom nenaletěli na různá lákadla a svádění z pravé cesty. Já osobně tvrdím, lidičky, prosím vás, volte SPD, ať se děje, co se děje, protože Tomio za nás bojuje a my ho musíme podpořit, dokud nám záleží na naší budoucnosti, budoucnosti našich dětí a vnuků a celkové budoucnosti našeho českého národa. S pozdravem, kamionák Václav z Anglie. Ano, je to pravda, Tomio je jediná parlamentní strana, která bojuje za český národ. A jenom takový příklad. Když se s ním bavil o tom, jaký paskvil navrhují Piráti a ANO za zákon o obecném referendu, tak kdyby to SPD bude samozřejmě proti tomu, protože pokud by tento zákon o obecném referendu byl přijat, tak by vůbec nic neřešil, protože by v podstatě nešel vypsat. Nešel by vypsat. A muselo by se totiž toho referenda zúčastnit víc lidí, než chodí k volbám. A navíc by se nesmělo hlasovat o otázkách mezinárodních smluv. To znamená to nejdůležitější, o tom bychom se hlasovat nesměli. Tak na co takové referendum, abychom hlasovali o tom v referendu a stálo to spoustu milionů, že bude v zimě sněžit a v pátek a v letě bude horko? O ničem jiném by se totiž hlasovat nesmělo. Dobrý den, pane Kapale, díky za vysílání. Ještě doplnění hnutí Volného zneužil nevlud. Manžel poslankyně Kubín, asistent Volného a syn poslance Bojka, to mi napsal člen SPD. Myslím, že loví členy mezi členy SPD v jiných regionech, aby SPD poškodili. Musíme věřit, že lidi nenaletí a dotáhneme to k vítězným volbám. Ještě jednou díky, Hana z Ústí nad Labem. Tak děkuji, já to ani tohleto nevím, že by takhle to dělali, ale je to docela možné, protože lidi, kteří se po něčím jménu dostanou do vysoké a dobře placené funkce a pak to chtějí zničit, tak s takovými lidmi já opravdu soucit, nevím, soucit, ale já je považuji za zrádce, stejně tak jako Úsvit. Dobrý podvečer, pane Kapale, zdravím všechny vlastence. Co se týká Aeronetu a slintání okolo EU voleb, jsem již delší dobu skeptický k tomu, co AE News píše a co hlásá. Musím říct, že jsem včera vyslechl část pátečního pořadu své K. Že je z toho člověku zle, je jedna věc, ale druhá je, co z toho má? Peníze? Uspokojení? Položme si otázku. Když bude zničeno národovědství, co bude z těch lidí, kteří nám, vlastencům, nadávají? Jen otroci a mrtvoli. Michal z Havlíčkova Brodu. Máte pravdu. A protože je fakt, že podporuje nový světový řád, podporuje všechno to, co my, proti čemu my bojujeme, tak zřejmě asi je dostatečně zaplacen, aby z nás ty otroky a možná někteří z nás i mrtvoly udělal. Je to možný. Nestálo by za to zavolat panu Hlávkovi, aby své K ukončil spolupráci? Je to slušný člověk, možná ani neví, čemu slouží. Dnešní rušení pořadu dokazuje, že je zbys Radek. Ano, tento pořad je většinou nevíc rušený, ale mě to spadlo tady jenom jednou, takže oni, protože to máme zabezpečené, takže oni, teď pak už to jede úplně normálně, takže oni to prosím vás dělají tak, že ruší vaše příjemce. To znamená, oni ruší různé providery tak, že se to k vám nedostane. Ale tady odsud, od nás to jde od
od, řekněme, jak to jednou spadlo, začátkem 17, 17, 2, 3, tak je tady na tom grafu, to vidím, že to jede bez poruch. Jinak, Radku, já nebudu volat panu Hlávkovi, protože nic proti němu nemám, já s ním nemám vůbec žádný problém, panem Hlávkou. Ale víte, on založil Svobodný vysílač, je v podstatě majitelem jediným a je na něm, aby se rozhodl, jestli ho tam nechá nebo nenechá. Je to na něm. Protože on se domnívá, já ještě musím říct jednu věc, když byl VK u nás, tak to bylo hodně poslouchané, protože všichni aeronetáci, co čtou Aeronet, tak poslouchali jeho pořad s ním a samozřejmě nadávali potom, jo, protože si mysleli, že ten pořad je pana VK. Ale, vážení, jenom pro vás, pro naše posluchače, vůbec, naprosto vůbec se to neprojevilo v tom, v jejich darech pro naše vysílání. Z těch aeroneťáků nezaplatil příspěvek nebo nepřispěl naše vysílání, abych to řekl takhle, ani jeden. A pan Hlávka se možná domnívá, že když tam bude mít ten pátek, to je jediný den, kdy má víc posluchačů, na rozdíl od nás, tak že bude mít vyšší dárce nebo větší počet dárců, jak se mýlí. My jsme to měli úplně naopak. Ti lidé spíš jenom v těch diskuzích nadávali, uráželi kde koho, protože pro ně je BK pán Bůh, ale aby nám pomohli při vysílání nějakým darem, ani jeden z nich. Takže toto musí pochopit i pan Hlávka sám. Dobrý podvečer, pane kapele. Dnes ráno jsem na to vyjádření VK narazila. Hledala jsem o tom něco jinde, ale nikde jsem k tomu nic nenašla. Čekala jsem na dnešní pořad, že se snad něco dozvím. Jen mě mrzí, že Svobodné rádio tohoto člověka dostalo dost do povědomí lidí, ale tentokrát se toto vše netušilo. Když si vzpomenu, jak se snažil emočně působit, když třikrát dokola hovořil o rodině, znělo to tehdy tak důvěryhodně. Důležité je, že Ivan David zůstává. Děkuji, Iva. Paní Ivo, já jsem tu informaci dostal taky hned ráno a můžu vám říct, že jsem procházel všechna mainstreamová média, kromě teda televize, kterou nepouštím, ale na internetu všechna mainstreamová média. Ani na jednom. Umíte si představit, že by Bakalovo aktuálně o tom nenapsalo, kdyby to byla pravda? Ani slovo. Nikde nic. I dnes Parlamentní listy, aktuálně, Hospodářské noviny, Lidovky, nikde nic ani zmínka. Jenom na Aeronetu. Tak. Takže já jsem to hledal a věřím, že to je opravdu, je to úmysl zkrátka, ale ty ostatní mainstreamová média vědí, že je to hoax, že je to fake, tak se na to vůbec se s tím nezabývali. Ještě pro vás, pan Doležal z USA podporoval před volbami do poslanecké sněmovny hnutí SPD, zval do svého pořadu Tomia a pak na Svobodném rádiu skončil. Kritizoval totiž VK, nelíbil se mu. Hana Ústí nad Labem. Paní Hano, jste se asi spletla, protože na Svobodném rádiu neskončil před volbami, skončil už daleko dříve pan Doležal, protože zkrátka nepřišel do pořadu bez omluvy, neozval se a říkal, že jeho domovský pořad je Svobodný vysíláč, no tak jsme ho nechtěli lámat nebo znásilňovat, když byl doma na Svobodné vysílači. Takže toto skončil na vysílači, jestli to, a to nevím, že by tam skončil, já to neposlouchám, abych se přiznal, ale že kritizoval VK, to se mi doneslo, to už mi psali naši posluchači. No, takže asi takhle.
Ano, a jinak paní má pravdu, že mě to neskutečně mrzí, že tu popularitu jsme mu částečně udělali, ne částečně, hodně udělali i my. Opravdu mě to mrzí a nejradši bych si za to nafackoval. Dobrý večer, pane Vladimír, a všem posluchačům Svobodného rádia. Já osobně Svobodný vysílač nesleduji a Euronet už vůbec ne. Ani nevím, že něco takového existuje, ale práci děláte perfektně a plně s vámi souhlasím. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. Děkujem, pane Budský. My se snažíme říkat ty věci tak, jak jsou. A protože se to ke mně dostalo, ten fake, no tak jsme se snažili získat informace. Já jsem ještě dneska volal panu doktorovi Davidovi, ale nebral mi to. A jakmile ho doženu, tak potom oznámím jeho vlastní vyjádření. Tady další dotaz. Zdravím vás, pane Vladimíre, co říkáte na sobotní přistání dvou vojenských letadel v Caracasu s 99 ruskými vojenskými poradci a s 35 tunami nákladu? Přeji hezký večer, Vlastík ze Severní Moravy. Tak podle oficiálních vyjádření, tak ten 35 tun byla humanitární pomoc. Já jsem přesvědčen o tom, že tam nebyla jenom humanitární pomoc, že tam bylo asi i něco jiného na obranu Venezuely, ale jestli se pamatujete, pane Vlastíku, tak jak Xi Jinping, prezident Číny, tak Vladimír Putin prohlásili, že si proti americkému eventuálnímu nájezdu budou bránit své investice. Takže možná, že tam těch 99 poradců bude radit, jsou to odborníci, té domobraně, protože prezident Maduro rozdal zbraně národu, tak asi budou radit, jak by se eventuálně bránili a oni se ty Američani rozmýšlejí. Jinak nedávno jsem dostal informaci od člověka, který se vrátil právě z Caracasu s tím, že tady se furt říká, jaký jsou tam demonstrace proti Madurovi, ale přitom je pravdou opak. Madura národ, venezuelský národ miluje, protože chce nezávislost, především před Američanama, a Guaidoa nenávidí jako zrádce. Takže to jsem se dozvěděl od člověka, který se odtamtud vrátil. Tak podívám se ještě na další. Dobrý den, co je AE News a VK zač, jsem pochopil v tom volebním týdnu. Od té doby VK nečtu, neposlouchám a peníze učené pro něj posílám vám. Radek z Horky. Pane Radku, děkuji moc krát za to, že nám přispíváte, jako všem, kteří nám přispívají, protože já si myslím, že my se tady snažíme říkat věci tak, jak jsou, my nemanipulujeme. Já jsem třeba dostal, respektive bylo to na nějaké diskuzi, to se to tam objevilo, už aby prý dali, když tady je Okamura, nějakého jiného moderátora, protože já mu přitakávám. Ten člověk zřejmě vůbec netuší, že Svobodné rádio je mediálním partnerem SPD, že my podporujeme program SPD, protože je skvělý a pronárodní. A proč bych se měl s panem Okamurou hádat? Jenom proto, aby se to nějakému sluníčkáři líbilo? Já se s ním hádat nemusím, protože říká to, co já cítím, že je správné, tak proč bych se s tím hádal? Ano, máme na nějaké věci jiný názor. Já už jsem to tady říkal. Já jsem toho názoru, že bychom měli co nejdříve jakýmkoliv způsobem vypadnout z NATO, zločinecké organizace. SPD ve svém programu má, že by podpořilo, kdyby bylo referendum a uzákoněno a otázka by zněla vystoupit z NATO nebo ano nebo ne, takže by SPD hlasovalo pro vystoupení. Ale jako v programu, že o to budou usilovat, tam není, protože tvrdí, že my máme tak rozhašenou armádu, že bychom se tady nemohli ubránit. A já jsem Tomiovi tehdy oponoval tím, že jsem říkal, a kdo by nás chtěl napadnout? Keci o tom, že by nás napadli Rusové, prosím vás,
Rusové mají 185 tisícovou armádu. Je 7x slabší, nežli je armáda NATO, včetně těch Američanů, kterých je tam nejvíc. A to nepočítám ty naše tajtrlíky. A oni mají problémy s tím, aby si tu svoji ohromně dlouhou hranici uhlídali a mnohdy to ani nedokážou. Podívejte se na Dálném východě, na hranici v Usurijském kraji, na hranici s Čínou, tak tam jim dělají nájezdy čínští dřevorubci a devastují jim tam lesy. Hlavně se soustředují na Limby a oni tam nejsou schopni to uhlídat, protože ta hranice je strašně dlouhá. A oni by chtěli s touhletou armádou, která je stavěná čistě na obranu, oni by chtěli expandovat do Evropy, oni by myslí si, že by tady se objevily zase ruské tanky. Vždyť je to nesmysl. Ano, ruská strana, ruská armáda je velice silná v tom, že má skvělý jaderný arzenál. A toho se Američani bojí. A když si tady řekl Martin Koller, mimochodem zítra tady bude, takže stát, který vlastní balistickou raketu, schopnou doletět do Ameriky a jadernou zbraň, takže to je pojistka před tím, aby je Spojené státy nenapadly. Podívejte se, jak Trump vyhrožoval Kimovi a co se stalo? Nic. Takže ano, je to tak, že mám i některé rozdílné názory s Tomiem Okamurou a to je normální. Já mám rozdílné názory s Radimem Valenčíkem něčem, co otázce islámu. Mám rozdílné názory třeba s profesorem Krejčím na určité věci i s Josefem Skálou, takže, a taky to říkám, ale jestliže ve většině případů souhlasím s názory Tomia Okamury, který striktně drží svůj program, se kterým souhlasím, tak co by ten člověk chtěl? My nejsme veřejnoprávní televize. Asi je odkojení paní Drtinovou a Veselovským, jejichž jediným úkolem je všechny politiky co nejvíce dehonestovat, skákat do řeči, ničit je. Oni chtějí si ukázat, jak jsou skvělí. Přitom je to něco tak strašného, že se na to ani, já bych se na to ani nekoukal, kdybych chtěl, ale vůbec na to nekoukám. Takže a jenom Radkovi z Horky, ano, přesně tak, je to i chyba Svobodného rádia, že jsme ho tady popularizovali. Bohužel. Dobrý den, pane Kapele, poslouchám vás pravidelně a shodou okolností jste se zmínil o síti 5G. Musím vám dát za pravdu, jelikož jsem poslouchal debatu odborníků na Slovensku a to již před 4 měsíci, informovali, že sítě i přes určitá zdravotní rizika, která jsou známá, takže síť 5G je bezpečnější než ta současná. Držím palce a děkuji za vaši práci. Miloš Zouhar, Blansko. Pane Zouhare, já jsem ten pořad neslyšel. A kdybych ho slyšel, tak bych mě nic neříkal, protože já opravdu nejsem odborník na tohleto, hlavně na tu techniku. Nicméně vím, že tady nějaká ta rizika jsou. A teď se jedná, jestli ta debata na tom slovenském rádiu nějakém byla vedena lidmi, kteří podporují ty globalizátory, kteří to prosazují, anebo jestli to jsou lidi, kteří jsou proti tomu. Já jsem tady četl prohlášení 250 význačných vědců světa, nečetl jsem je všechny ta jména, kteří před tím varovali, protože v podstatě oni to 5G, to nebudou takové ty retlancační stanice, jako je teďka třeba o těch mobilních telefonů. To bude nekonečné množství malých antének všude. Mikrovlnné troubě, psím v obojku, všude. A všude to bude zářit. Já nevím. Já se domnívám, že pravda je někde uprostřed. Já jsem nedávno slyšel o tom, že lidi špatně spějí, protože mají vpuštěnou v noci Wi-Fi, že by si ji měli vypínat. Já si myslím, že lidi špatně spějí proto, že mají starosti.
Já když mám starosti, tak spát nemůžu. A když jsem v klidu, tak spím, ať je fina zapnutá nebo není zapnutá. Hledají se příčiny všude možně, ale hlavní příčiny jsou v životním stylu a ve stresech, ve kterých jsme nuceni žít. Je to tak. Tady dotaz. Co říkáte tomu, že Ben Kuras fandí Čaputové a hlasy do EP doporučuje Kláře Samkové? Jak pokračuje komunikace s Ortelem Vladimír Hásek Pardubice? Nejdřív s tím Ortelem komunikace nepokračuje vůbec a Ben Kuras se tady u nás přiznal v rádiu, že fandí nebo že je příznivcem ODS. A já jsem neslyšel, že ten pořad jsem neviděl, ale že by fandil Čaputové, Serešově, Loutce, to je mi to divné. A doporučuje hlas Kláře Samkové. Pan Kuras zřejmě úplně zapomíná na to, o čem píše ve svých knihách. Například Konec bílého muže v Evropě. Jak dávat hlas člověku, který, když je na vlně, tak se najednou stane muslimobijcem a národovcem, ale předtím, když se vlna pozitivní diskriminace vlezla, tak obhajovala mačetový útok na české kluky v hospodě, tak ty mačetáře, ty cikány, kteří tam rozsekali, málem zabili jednoho chlapa mačetami, tak je obhajovala, která scháněla pro muslimského klienta pozemky v Brně. Na co asi potřebovali pozemky v Brně? Teď je ta mešita. No a která červeňákům, kteří prodali státní byt a nastěhovali se tam jiná rodina cikánů, který je tam, kterým to zaplatili ten byt a odjeli do Anglie, a když je vrátili, tak chtěli od státu novej byt. A kdo je zastupoval při soudním sporu? Kdo je do toho soudního sporu dotáhl? Paní Samková. A teď je národ náhodou náramně pronárodní. Víte, já lidem, abych se vám přiznal, kteří takhle zásadně mění názory, nevěřím. Nevěřím. Já mohu mít určitý postoj a když mě argumenty přesvědčí, že se mýlím, tak ten omyl přiznám. Ale, a nemám s tím problém, já se tady přiznal veřejně, že omyl byl, když jsem klíčinkal klíčem a pomáhal jsem nastolit tenhle režim. Nejradši bych si tehdy nafackoval, jenomže jsem netušil, co nás čeká. Stejně tak přiznávám veliký omyl, že jsem takovou dobu propagoval člověka, jako je VK, i když a je mi svědkem nejenom rodina, ale i všichni známí, a nechci říkat Bůh, protože jsem nevěřící, že už minimálně přes půl roku jsem přemlouval ostatní, aby dělali pořad s panem VK, protože mě to nebavilo. Já už jsem říkal, já nemůžu poslouchat ty řeči. A proč jsme to vydrželi? Právě kvůli té sledovanosti. A byla to chyba. Byla to chyba. Jdeme dál. Ještě jednou dobrý večer. Nemusíte si nic vyčítat. Šest úmyslů, ale velmi vás cítí, že oproti ostatním se veřejně dokážete přiznat, že jste udělal chybu. A to vás opravdu velice ctí. S pozdravem, Leoš Budský. Pane Budský, já jsem měl jednoho profesora, Josefa Ješka, který se potom na stará kolena stal mým kamarádem a hodně jsme si povídali. A on říkal, on měl hodně mouder. Opravdu byl to velice moudrý člověk. Kam se na něj hrabu? A ten říkal, víš, Vladimíre, jenom blbec nepřizná omyl, protože omylní jsme všichni. I teorie relativity vznikla na omylu. A teprve posléze jsem se dozvěděl, že opravdu tam udělal v jednom z výpočtů Albert Einstein chybu, logickou chybu, a na základě té logické chyby ta teorie relativity jeho platí.
Kdyby tu chybu neudělal, tak by neplatila. Takže omylní jsme všichni. A já vím, pamatuju si to, když mi to říkal už je na pravdě Boží, tak samozřejmě není, jak bych to řekl, na škodu přiznat chybu. Na škodu pro člověka je okecávat vlastní pochybení, vymlouvat se, házet to na někoho jiného, jenom aby nemusel přiznat, že jsem blbej. Ale lidi to poznají. A proto, když udělám chybu, tak nemám problém to přiznat. Protože jsem člověk, nejsem komputer a chybuju. A když tu chybu udělám, no tak to řek. Tady další. Dobrý den, myslím, že pan Hlávka nezakročí, protože pro 30 stříbrných nechá šířit kdejaké zvratky, nehledě na škody. A Vítek Jirásek je s prominutím pokrytecký prase a bude jedy šířené VK bránit do posledního dechu už jen proto, že se tím může sám zviditelnit. Je zapšklý a škodí rád. Jsou to všechno vlastizráci a špína alternativy i se všema jejich chobotama, chvátalma a podobně. Omluvte, prosím, ostrá slova, ale nemohu jinak. Vlastimil okres Prostějov. Tak o Jiráskovi já se vyjadřovat nebudu. Řeknu jenom jednu věc. My jsme se s ním museli rozloučit a já za svůj dlouhý život jsem neviděl příliš lidí jeho ražení. Neviděl, opravdu neviděl. Tady další se dneska. Zdravím, pane kapele. Paní měla pravdu v tom, že se doležal, na něj nadával, ale naivní Hlávka ho bránil. Teď ale pozor, napsal jsem dotaz na velkou krysu či velkého kripla asi před rokem. Měl jsem nově skoupenou SIM kartu. Nikoho jsem nekontaktoval. A najednou mi volalo číslo skryté i mobilní. Nevzal jsem hovor. Pak přišla SMS, že našli mou peněženku a že si ji mám vyzvednout na policii a bylo tam číslo. Na aeronetu někdo psal, že mu přišli domů. Doporučuji nevolat tam, mají napíchlá čísla. Teď je mi to jasné, já to tušil. Hlávka je blb, které hřeje si hada, zkuste mu to vysvětlit. Moc vám děkuji a zdravím, Petr z Prahy. Tak ještě jednou, nevolat na pořad s panem VK, že mají napíchlý, že napichujou čísla. Já jsem přesvědčený, pane Petře, že oni napichujou čísla kde komu. A dokonce vím, a to vím od jednoho majora policie, bývalého, že mají tady několik aut, myslím, že 3 auta, která jezdí po republice, jsou civilní auta s civilním číslem neoznačená a jsou napěchovaná elektronikou za miliony a oni monitorují a zachycují veškeré telefonické hovory, veškeré SMSky, MMSky, veškeré maily a všechnu elektronickou komunikaci, včetně třeba našeho rádia. To potom odesílají v celých svých souborech do jakéhosi velkého centrálního mozku, šíleně výkonného počítače, kde jsou nastaveny, tam je nastaven algoritmus, že jsou tam určité slovní obraty, určitá jména zanešená, naprogramovaná, určitá slova. A teprve, jestliže se v tom telefonickém rozhovoru objeví to, co tam mají jako předprogramováno, tak teprve se to tam zaregistruje a tam se to potom vyhodnocuje. Takže třeba milion hovorů to jenom proběhne tím systémem, tím, protože tam nejsou žádná závadná slova. No a tam ten milion tej první bude nějaké slovo, které je závadné, a už to tam je zaregistrované, včetně čísla a podle toho čísla, protože operátoři mají povinnost policii říci adresy a jména a rodná čísla všech, protože to uvádíte, když si kupujete SIM kartu, tak to je jejich povinnost to nahlásit, takže oni o tom vědí. To je pravda. Ale víte, já si vždycky vzpomínám na písničku Karla Haschlera. Když bude protestovat proti špatnému systému,
jeden člověk, tak ho zavřou. Zavřou 10, zavřou 100, zavřou 500 lidí. Celý národ, kdyby protestoval, ten nezavřou. Oni totiž tolik vězení nemají. A další věc, když je tady demonstrace, a ta demonstrace je, dejme tomu, 20, 15 tisíc lidí, tak ty pořádkové síly, ti bijíci v tom brnění, těžkooděnci, si s tím poradí. Ale vím o tom, že pokud by ten dav byl 100 tisícový, tak na něj už nepůjdou. Protože ten dav, kdyby se naštval, tak je ušlape. A takhle to mají ty policajti nastavené. A proto říkám, že demonstrace, kde je 500 tisíc lidí, je ztráta času. Tak já ještě další věc, vážení přátelé. Představte si, Tomio Okamura tady dělal pozvánku na 25. dubna, kdy bude na Václavském náměstí pod Kobylou postaveno pódium, kde by měl vystoupit Tomáš Ortel. Já věřím, že vystoupí, protože, a já to tady musím říct, protože tam nejede z vlastenectví, ale jede tam za veliké peníze. Strašně veliké peníze. Já jsem se až zhrozil, jak veliké peníze si řekl za ten koncert hodinový. A už se nedivím, že k nám nechce jít. A to je i otázka, jak pana Vladimíra z Pardubic, jak pokračuje komunikace. Nepokračuje. On už k nám chodit nebude asi. Protože tak, jak to byl skvělý kluk, úplně obyčejný skvělý kluk, dobře jsme si vždycky popovídali, nejenom v rádiu, ale potom, když jsme seděli, tak teď se asi už drcá o nebesa a dostal hvězdné manýry. A tak jsem jenom zvědavý a chci věřit tomu, že kapela Tomáše Ortela celá na ten Václavák přijede. No, pokud Bory by nepřijela za ty peníze, to už se jim vyplatí. No a jedna věc jenom. Poprvé na veřejnosti takhle by měla zaznít Mešita. Zatím ji hrajeme jenom my, možná nějaké další takové rádio, ale teď by měla, jinak mainstream to vůbec nehraje Ortela, že jo? Ale měla by tam zaznít. A na druhou stranu si vždycky říkám, ať je Tomáš Ortel teď v současné době, jaký chce, tak jeho písničky jsou fantasticky vlastenecké. A to se musí cenit a proto je hrajeme. Takže asi takhle. A teď si vemte, že jakýsi zelený, jmenuje se Semper, tam udělal protidemonstraci, ale protože měl Tomio Okamura SPD zabráno celý Václavák na několik lidí, tak magistrát, aby vyšel těm protidemonstrantům vstříc, tak povolil tomu Semperovi pochod z Vodičkovy do Jindřišský. A vězte, že až tam ty sluníčkáři budou pochodovat, takže budou řvát na celý Václavák těch amplionech, těch megafonech, aby narušili ten program SPD. Já se divím, že to povolil ten magistrát, ale jak vidíte, lze to udělat. Jinak, prosím vás, je domluveno, a to mám od Tomia Okamury tady interpretovat, že je zajištěna velmi silná policejní ochrana eventuálním narušitelům, nebo kdyby někdo chtěl příznivce nebo ty lidi napadnout, tak policie okamžitě zasáhne a prý to dělají rádi, takže uvidíme. Je to tam tak zajištěné, že by to mělo být bezpečné, nic se tam nemůže stát, nikdo z těch mají dokonce nějaké identikity, že se tam ty řváči takový z ty antifia to nedostanou, takže hlavně vy, kteří si za prvé chcete poslechnout Ortela naživo a za druhý chcete se podívat a poslechnout si jak Tomia Okamuru, tak Herta Wilderse, Marine Le Pen,
a z velké obrazovky pozdraví to Matteo Salvini. A takže přijďte toho 25. dubna od 16 hodin pod Kobylu na Václavák a Svobodné rádio tam bude taky samozřejmě. Takže asi takhle. Mám taky informace, že se tam snažili dostat lidi, kteří na SPD nasazují psí hlavu, například v pořadech s panem VK, tak jsme ubezpečeni, že se tam dovnitř takovýto lidé nedostanou. Takže jsou tam vyjmenované osoby, které smějí přijít. Takže takové ty různé kreatury, které se schovávají za různými těmi pseudonymy a nic neříkajícími písmeny, tak kdyby se tam chtěli dostat, tak se tam nedostanou. Takže si budou muset zase vymýšlet, jako obvykle. Tak další SMS-ku vemu. Zdravím a velesklon. Pane Kapale, všiml jste si, že se poslední dobou moc nemluví o krimigrantech? Copak, už neplavou nebo už zůstávají ve svých zemích? Křivě přísedník Honza Skalupa. A díky. Ale krimigranti, ono se o nich nehovoří schválně, protože je před volbami. A všim jste si, že ten příliv teď před eurovolbami těch migrantů ustal? Ale je to logické. Vždyť oni ty neziskovky, to jsou v podstatě mafiánské organizace, spolupracují s Evropskou komisí. Podívejte se, když ty migranti dostávají Mastercard, ty kreditní karty, na kterých já nevím, kolik tisíc euro, a ty jim ty rozdává Evropská unie, Evropská komise a dává jim tam peníze, které vyrve z nás, z daňových poplatníků. A teď, před volbama, kdyby sem šla nějaká velká vlna a dělal se bordel, tak si myslíte, že by to bylo dobré? Depak, věřte tomu, že až do eurovoleb se nestane žádný velký problém v Evropě s migrantama, nebude žádná velká vlna, protože oni potřebují, aby lidi na to zapomněli. A ty, kteří předtím varují, ať je to SPD, Svobodní v Rakousku, Fidesz v Maďarsku, PiS v Polsku, Volnost v Herta Wilderse, Marine Le Pen, Salvini, tak aby jim vzali, víte, splachet. Ale kdyby ty volby pro nás, pro euroskeptiky nedopadly dobře a vyhráli to zase takový ti Štětinové, Teličkové, Šojdrové a podobné kreatury, tak byste viděli, jak by se to rychle otočilo. Takže to je k tomu. A ještě jsem se nevyjádřil k té, to, jak tam paní psala, že Venkura podporuje paní Čaputovou. Já nevím proč, ale můžu vám slíbit, že pana Kura se zavolám, zeptám se ho, jestli by nepřijel do rádia, a budu se ho na tyto věci ptát. To si pište, protože já s tím nesouhlasím. Tak další SMS-ka. Pane Kapale, ještě čekám, co se vlastně stane nakonec s posunováním termínu Brexitu a do toho termín voleb do EU. Pan docent Valenčík napsal zajímavý článek po vyloučení pana Václava Klause z ODS, píše Iva. Paní Ivo, předběžně se mám naplánováno pořad na příští pondělí, to znamená za týden, s panem docentem Valenčíkem, a chci se bavit právě jeho analýzy vyloučení Václava Klause, a ten dneska on nemohl, protože, ale já jsem ho ani na dnešek nezval, ale vím, že má dneska nějaký seminář, ale rád bych příští pondělí, protože za prvé vyloučení Václava Klause a za druhé analýza slovenských voleb. To už budeme vědět, že se paní Čaputová, o které před dvěma měsíci nevěděl vůbec nikdo, nejenom v Česku, ale ani na Slovensku nevěděli, kdo to je. Takže tak se to komentuje.
Tak ještě jednu věc bych chtěl se tady zmínit. Podívám se na ty. Jo, mám vás pozdravit, prosím vás, od Ivana Kratochvíla. Teď byl delší dobu na Krymu, na Donbasu se byl podívat a teď se bude vracet. Vracel se, včera se vracel, 24. se vracel, takže teď už by měl být doma a na přes příští týden, no uvidíme, bych si ho chtěl pozvat samozřejmě, abychom si o té jeho návštěvě popovídali a také se chystám na pana senátora Doubravu, který tam byl taky. Ale s panem senátorem bych si rád popovídal o jiném záležitosti a to je o tom, jak se chová v současné době senát. A to je opravdu něco hrozného. Když tady předseda senátu Kubera, demokrat, teď se tomu směju, řekne, že jakýkoliv zákon o obecném referendu senátem neprojde. A já jsem nedávno čet, vážení, v nějaké diskuzi někde, myslím, že na Facebooku nebo kde, takový názor toho čtenáře, když to tam psali někde. Tak o co se jedná? A to poslanci přihlasují. A to je omyl. Zákon o referendu je totiž ústavní zákon. Ten musí schválit ústavní většina, jak ve sněmovně, tak v senátu. A pokud tento ústavní zákon senát zamítne, tak je konec. Ústavní zákon odmítnutý senátorem nebo senátem je ztracen u ledu. Konec, přesto vlak nejede, protože to je ta pojistka. Víte, proto tam ten senát je, že u ústavních zákonů, když ty senátoři to odmítnou, tak ten zákon ústavní zkrátka nikdy nebude. Takhle to mělo být u ústavního zákona, který navrhoval Chovanec, byl to v podstatě baziliští zákon ústavní, že by český občan měl právo se při napadení bránit zbraní. No a senátoři to zamítli. A tím pádem se ten zákon už nesmí projednávat a mohlo by to schválit 200 poslanců ve sněmovně po betu senátu se to nesmí projednávat. To jenom pro ty, kteří si myslí, že u normálního zákona, u klasického zákona, neústavního, tak tam to je, že když s tím senát, třeba já nevím, dopravní zákony nějaké, nesouhlasí, tak stačí 101 poslanců, kteří je přehlasují. Stejně tak 101 přehlasují i prezidenta republiky a jeho veto. A mně se to nelíbí. Víte, tak zaprvé se domnívám, že senát je naprosto zbytečná instituce, která nám žere spoustu peněz. A byli moudří tehdy před tou migrační vlnou Švédové, když těm senátorům dali doživotní senátorský plat všem a oni si potom odhlasovali, že zruší senát, protože až do konce života měli ty senátorský platy ve Švédsku. Ono to totiž to Švédsko vyšlo stejně mnohem laciněji, než kdyby to neudělali, protože do konce životů těch senátorů by tam ten senát byl a museli by stejně platit tolik peněz a navíc ještě provoz a tak dále. Já bych to udělal taky tak. Jinak ten senát si, jako každý, žádný kapr si nevypustí rybník, tak senátoři nebudou hlasovat pro zrušení senátu. Ale je to naprosto zbytečný institut. Mám tady další SMS-ku. Sláva rodu, zdravím všitkých. Cempr vystoupil v názorech bez cenzury a jako vždy hafo bavil proti němu, proti němu seděl J.X. Doležal a pan Skalický, J.X. Doležal ho utřel, hnedka i z fleku. Téma bylo zákaz nošení nožů. Kdo neviděl, doporučuji. Martin ze Slezska. Já, Martine ze Slezska, pan Jan Skalický, který u nás tady vystupuje, jestli to byl on,
No tak ten ho utře kdykoliv, protože to je velice vědoucí a znalý člověk. Tam takovej nějaký cemper nebo Jiří X doležal, nemá šanci. Tak to je opravdu dobrý. Já se musím pana Skalického zeptat. Tak tady mi píše posluchačka Karolina. Něco podobného řekl, že to přes něj neprojde, pan prezident. To by bylo křiku, píše Karolina. Ano, to by bylo křiku. Jenomže, paní Karolíno, kdyby pan prezident vetoval ústavní zákon o referendu, tak ho a nevetoval by ho Senát, tak ho poslanci přehlasují, protože prezident nemá tu pravomoc, jako má ten Senát, ani u ústavního zákona. Je to směšné, že prezident má menší pravomoci, než má Senát. A to furt řvou někteří z demobloku Kalouskovi a ti, kteří nemůžou vydejchat, že se český národ zepřel Serešovu scénáři a nezvolil si nejdřív Schwarzenberga a potom Drahoše, tak teď nadávají pořád. A ještě ječej, že má prezident příliš moc pravomocí. A přitom nemá ani tolik pravomocí, co se týče ústavního zákonu, jako Senát. A máte pravdu, kdyby on něco takového řekl, tak už by řvali jak protržený. Tak a jo. A vážení přátelé, a teď máme ještě jedno téma, ale velice krátce. Bude se zítra, mám dojem, že zítra nebo ve středu, teď nejsem si jistý, se bude hlasovat v Europarlamentu o tom, o té cenzuře toho internetu, o takzvaném autorském zákonu. Jestli to projde, a já se obávám, že to projde, tak bude internet mnohem okleštěnější, než je teď. A teď už je okleštěný. Podívejte se, díky GDPR už zmizeli třeba spolužáci, už se na ně nemůžete podívat. A pokud se stane to, co se obávám, že se stane, tak pak už tam nebudeme moci mít vůbec nic. A víte, co je zajímavé? Proč neřvou Piráti? Když před 8 lety Piráti šli do boje za naprostou svobodu internetu. Najednou je od toho pokoj. Najednou za to tak neřvou. Ale stěžujou si na pana prezidenta na Evropské unii. Žalobní, jako malí kluci tam žalujou ubožáci. Takže uvidíme. Uvidíme. Jo a ještě jedna věc. Teď jsem si na to vzpomněl. Vážení přátelé, vzpomínejte vy, když posloucháte pana VK. Jestli pak jste jednou jedinkrát slyšeli, že by nadával, podobně jako na SPD, na Babiše a ANO. Já jsem od žádného našeho posluchače takovou informaci, když mi to posíláte, nedostal. Ale říkám, já to neposlouchám a ptám se, vy, co ho občas posloucháte nebo posloucháte, a já vám to nevyčítám, jestli pak někdy nadával stejným způsobem na Babiše a ANO, jako na SPD. A další věc. Pan VK napísal nějakou knížku a víte, kdo mu ji bude vydávat? No strana, kterou podporuje národní demokracii, antisemická strana. A všimli jste si ještě jedny věci? Jak často hovoří pan VK prý o Židech? To jsem se taky dověděl. Tak vemu telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, u telefonu Karmel Papežík z Brna, já vás zdravím. Já vás taky zdravím. Já jsem se chtěl prosím zeptat, jaký je váš názor, pane Kapele, na to, ono se teďkom píše, že prý pan Jiří Kobza byl původně nominován za pražské SPD na kandidátku do Evropského parlamentu, ale nakonec tam prý není. Nevíte, z jakého důvodu se tak stalo? Já vám to, pane Papežíku, řeknu velice jednoduše. Jirka Kobza je můj kamarád, ale já to vím velice ano. Přesně. Jirka Kobza nikdy neusiloval o místo
na čele, nebo vůbec na kandidátce do Evropského parlamentu, a to z jednoho prostého důvodu. Ne, že by tam nebyl platný, byl, ale protože SPD se bez Jiřího Kobzy ve sněmovně jako stálého člena Rady Evropy neobejde. Mm-hmm. Tam není jiný takový odborník, diplomat, který by odváděl tak skvělou práci jako Jiří Kobza. A tak ano. V podstatě on uznal, že to je pravda, že by tam neměli, SPD neměli takového odborníka, a neusiloval. Co já mám informace, tak on ani neusiloval. A jestli byla nominace ze Středočeského kraje, teda z organizace Prahy, to nevím, tak dalece jsem se nebavil, ale Jirka nežádal vedení SPD, aby ho tam napsali. Ano. A ještě jsem vás chtěl, pane Kapale, poprosit, ten pan Robert Vašíček, to je prý nějaký nový člen hnutí SPD v Praze, s tím, že o něm se píše, že on vlastně úplně nově jakoby přišel do SPD a byl dlouholetým členem ČSSD a že prý dokonce pracoval jako asistent Zdeňka Škromacha. A mně to nejde do hlavy, jak se to tak děje, že takovým zvláštním způsobem přicházejí do SPD takový lidé, z ničeho nic se tam objevují takový lidé, a ti lidé, kteří původně dlouhodobě stáli na stáncích a tak dále, takže prostě bývají nahrazováni tady těmihle jakoby pane, novými lidmi, já vím, kteří já vám se rozumím, někde objeví. Já vám rozumím, pane Papežíku, ale za prvé, já nejsem členem SPD, natož, abych byl členem vedení SPD. Toto ano. Jméno vůbec neznám, slyšel jsem ho od vás poprvé. Ale teď vám řeknu jeden příklad, ano. Máte člověka, který dobře pracuje v SPD, a nebo v jakékoliv jiné straně. To je úplně jedno. A je na těch stáncích, dělá takovou tu drobnou práci, která je velice potřebná. Ale pak tam přijde fundovaný člověk, který má daleko větší znalosti, daleko větší možnosti, jazykovou vybavenost a tak dále. A teď byste nominoval, já nevím, co se vůbec jedná, ale vy byste třeba nominoval do evropských voleb člověka, který neumí cizí řeč, ale je od samého začátku poctivým pracovníkem, takovým tím dělníkem SPD, namísto člověka, který tady umí, já nevím, pět řečí a pohybuje se v diplomacii. To jsou možná ty případy, kdy se mění. A to, že přichází z jiných stran, pane Papežíku, víte, kolik lidí bylo v politických stranách? A s takovým malým národě se běžně stává a všude ve světě se to stává, že lidi změní názor, změní stranu a změní pohled. Já jsem byl taky členem ČSSD v době, když Miloš Zeman říkal, že to je strana pro spodních 10 milionů. Ale jakmile se začal obracet Sobotka eurohujersky a dal do programu podporu nového světového řádu, jak jsem vystoupil. A není na tom nic špatného. Ale já na rozdíl od jiných zase nikam už nechci, že jo? Jo, tak ono fakt je takový, že tak to, jak to říkáte, pane Kapale, tak oni ty argumenty znějí velice zajímavě. Fakt je takový, že zase na druhou stranu já mám nějaké zkušenosti z toho dění uvnitř SPD. Já vím. Já jsem třeba usiloval o to, aby nás vedení SPD podpořilo v tom, že jsem chtěl organizovat pro členy různá školení a nějaké vzdělávání, prostě zařídit nějaký vzdělávací systém, aby rostly kádry v SPD. A tohle to bylo zcela zamítnuto, tento systém, jo, ti prostí členové nebyli žádným způsobem podporováni v růstu kariéry,
Jo, já jsem chtěl, protože to se, to totiž, to, o to jsem začal usilovat přibližně rok předtím, než byly komunální volby, a mým cílem bylo, aby byli členové v Brně připraveni na komunální volby tak, aby se z nich stali ti nejlepší. Pane Papežíku, já vás trošičku musím zastavit, protože mi utíká čas. A to, promiňte, já to dokončím. A tohle to bylo zcela zamítnuto, takže já, víte, ohledně těchto, nebo v souvislosti s těmito zkušenostmi, já mám bohužel teda spíše podezření, že se nejedná o to, že by ty argumenty, které říkáte vy, že by byly stoprocentní, ale spíše se mi bohužel teda jeví, že se jedná spíše o takovou elitářskou hru, že kdo víc zaplatí, ten dostane lepšího fleka. To je prostě bohužel můj pane takový... Pane Papežíku, já teda nevím, co jste tam měl v tom Brně, ale můžu vám říct, že za svou osobu já bych na své spolustraníky nikdy policii nevolal. V životě ne, já bych si to vyřídil sám, ale abych volal policii na svoji schůzi, na své spolustraníky, to by mě facka mlátila do konce života, a to jsem starý chlap, já bych si to nedovolil a považuji to za velký svinstvo. Mějte se hezky, naschranou. Tak to byl pan Papežík, známý to odpůrce SPD. Tak ale dali jsem mu slovo, ale už by, protože to pochází čas, tak byste nedostal na ostatní, tak jsem to musel vyťápnout. Tady ještě jednou vás zdravím, pane Kapala, všechny posluchače a vlastence. Pane Kapala, eurovolby se sice blíží, ale zatím jsem nikdy neviděl kandidátku SPD. Nemáte nějaké info, kdy by byla k vidění? Dnes ráno na ČT bruselské Česká televize byla informace, že dnes byl poslední den, kdy je možné měnit pořadí kandidátek. Tak možno proto ta dezinformace ohledně Ivana Davida. Samozřejmě, ano. Nestalo by se za to vzít do vysílání pana Radka Kotena z SPD, Michal Zavlíčková Brodu. Stálo by za to vzít pana Radka Kotena. Uvažuju o tom. Snad se to někdy vyplní. Tak tady upozornění na pana Kamila Papežíka, že podal návrh na rozpuštění SPD v Brně. Já o tom vím samozřejmě. Děkuji, pane Radku. Dobrý večer. Pan Papežík na VK.com se pořád naváží do SPD, proto je nutné SPD volit. Ludmila Hudcová. Paní Hudcová, Ludmilko, máte pravdu. A další. Pan Kobza byl 22. března jako jediný zástupce poslanecké sněmovny na jednání Mezinárodní konference o migraci ve Varšavě. To je na jeho Facebooku tak důležitý. Tak je důležitý. To je jen k panu Papežíkovi. Hana z Ústí nad Labem. Ano, máte pravdu. Já vám ještě jeden telefonát, ale velice krátký, protože budu muset končit. Dobrý večer. Dobrý večer. Václav z Plzně. Povídejte ale rychle, protože budu muset končit. Dobrý, tak jo. Hezký večer, naschranou. Naschranou. No, nevím, proč pan Václav to položil. Já jsem říkal, aby to říkal, jako zkrátil to, protože tady mám ještě další záležitosti a já za 5 minut budu muset končit, abych se potom spojil taky. Tak, mám tady ještě jednu záležitost a teda, teď mě to tak došlo. Já jsem měl za to, že když volají lidé do rádia, tak chtějí něco říci, zeptat se, říci nějakou připomínku, ale protože vědí, a já to říkám pořád, že když hovoří dlouho, berou čas těm ostatním, tak aby byli krátcí, pak nevím, proč se pan Václav, se mu to nelíbilo. Nevím. Je to jeho, jak to říkal Brežněv, je to vaše dílo, tak je to jeho věc. Tak poslední záležitost, kterou bych se chtěl ještě věnovat, než budu se muset odmlčet, protože se budu muset spojit s panem Chytrou, tak to je v podstatě záležitost programová tady na Svobodném rádiu. Já se snažím schánět stále nové a nové hosty a zároveň sem zjišťuju, že naši posluchači se asi nedívají na programy. Tak jsem se rozhodl, že vždycky v pondělním pořadu upozorním na
následující pořady, které budou tento týden. Takže dneska od 19 hodin Zdeněk Chytra, budeme se bavit o situaci, nejenom u nás ohledně Istanbulské úmluvy, ale i v Německu. Zítra bude od 19 hodin Martin Koller, budeme se opět v další část povídání o přezbrojování naší armády. Ve středu od 19 hodin tady bude Petr Hampl a budeme se bavit o problémech, které tady v Evropě máme. Ve čtvrtek by tady měl být, ale po telefonu, od 19 hodin pan Jaroslav Vodička, předseda Českého svazu bojovníků za svobodu, který je teďka dehonestován, tak o tom bychom se měli bavit. No a v pátek od 19 hodin by tady bude paní Vladimíra Dluhošová, koordinátorka SPD Ostrava, a bude tam komentovat nebo do toho vstupovat ještě její manžel. Takže to jenom to, co jsem chtěl teď říci na závěr dnešního povídání, právě proto, že jsem se dostal nějaký maily, které mi říkali, my nevíme, co tam dáváte. Na našich stránkách je to jako roleta, dá se to stáhnout a je to vždycky na týden dopředu. Aspoň se snažím ty hosty domlouvat vždycky týden dopředu, aby bylo dost času a je prohlédli. Tak vážení přátelé, já se s vámi teď na 4 hodinku odmlčím, protože tady musím se potom spojit, no já se spojím až 19 hodin, ale po 2 hodinách nebo hodině a 3/4 už mě vysklo úplně v krku mluvení, takže do 19. hodiny pustím pár písniček.